Zkusme pohovořit o bílkovinách. Všechna živá hmota potřebuje tři základní stavební prvky. Tuky, cukry a bílkoviny. Je to prakticky všude, každá živá, včetně rostlin, živočichů, člověka, všechno potřebuje tyto tři látky. Kromě snad rostlin, ty nepotřebují, taky logicky, že ty potřebují slunce k fotosyntéze. Ale člověk potřebuje bílkoviny, které můžeme rozdělit na ty základní, takzvané nezbytné, neboli esenciální, a ty, které jsou postradatelné, které si tělo vytvoří. V lidském těle se tyto bílkoviny vyskytují v takzvaných peptidových řetězcích. Totiž bílkovina je směs jedné nebo více aminokyselin, aminových kyselin. 2, 3, 4 až 22. Třeba maso jich má komplet 22. Když se vezme v úvahu cystín jako stabilní forma cysteinu, tak je to 23. A těch základních, které tělo potřebuje, protože si je neumí vyrobit, je 8 nebo 9. Zase děcko potřebuje 9, protože si v tom raném věku nedokáže vytvořit, myslím, arginin a histidin. Takže v prvních letech života potřebuje i 9. Ale člověk potřebuje ze stravy minimálně 8 nebo 9 takzvaných nezbytných nebo esenciálních aminokyselin. A je zajímavý, že právě tato bílkovina, bez té, která je kyselotvorná, když ji požijeme, vytváří, protože je složena z dusíku a při metabolismus se samozřejmě tento dusík vylučuje ve formě kyseliny močové a čpavku a to silně okysluje. Takže člověk vlastně potřebuje vedle bílkoviny, aby si nepřekyselil tělo, něco zásadotvorného a to bývá jenom zelenina nebo ovoce. Zelenina se dá konzumovat přímo s bílkovinou, ale škrobí těžko, protože je to těžko stravitelné. Když lidi zpravidla jedí maso se škrobí, jako třeba brambor, ale ten je věc jako zelenina na hranici, tak neměl by si to jíst rozhodně s chlebem nebo s moučnými produkty. Mm-hmm. Protože k trávení těchto dvou potřeba jiné enzymy a potřeba jiné prostředí. V jednom případě to je kyselé, v jednom případě zásadité, v druhém případě zásadité. Takže ty bílkoviny, pokud je požijeme v jakékoliv formě, ať už v formě živočišné nebo rostlinné, potřebujeme jenom a nejlépe se zeleninou, aby se to dobře strávilo. Zelenina taky obsahuje mírný množství škrobu, ale prakticky jenom velmi málo. Prakticky je to, protože je většinou čerstvá, většinou lidi, i když vařený je jako taky stravitelnější, je pravda, že vařená zelenina je stravitelnější než, nemusí se tak kousat, že je to stravitelnější než čerstvá, tak čerstvá zase dá dostatek enzymů, který umožní trávení nejenom toho masa, ale i té zeleniny. A přitom při té konzumaci bílkovin je třeba dát pozor na výběr těch aminokyselin, na směs těch aminokyselin. Jak známo, ty aminokyseliny se k sobě připojujou jakousi vazbou. Říká se jim těm zlukům těch aminokyselin, které jsou mazlavé, se jim říká, a produktem je bílkovina, tedy aminokyseliny tvoří bílkovinu, aby bylo jasné. A říká se jim peptidy. To jsou vlastně řetězce těch aminokyselin, které se na sobě navážou. Můžou být dvě, jako dvojpeptid, tři, trojpeptid a tak dále. Můžou být tak 22. Přičemž ty úplné mají, jako třeba maso, nebo vajíčko, nebo mléčné produkty, jich mají komplet 23. Tam je prostě zastoupeno všechno. Takže kdo chce mít bezproblémové trávení, musí si vzít nejlépe trochu živočišné, protože tam je naprosto všechno. Když si totiž vezmeme jakoukoliv zeleninu, s výjimkou soji a kvinoji, kde se vyskytuje komplet všechny esenciální kyseliny, tedy ty základní, těch základních 8-9, tak jakmile si vezmeme zeleninu, tak nikdy nedostaneme kompletní řadu. A problém s trávením a s metabolismem bílkovin, ke kterým potřebujeme enzymy, je ten, že abychom vytvořili jednu buňku, tkáňovou buňku, ať je to svalovou, nebo kosterní, nebo krevní, tak potřebujeme současně všechny najednou.
Protože k vytvoření jedné svalové buňky potřebujeme komplet 22. Tělo si vytvoří těch, jdeme tomu 13, 14 a 8, 9 si musí dostat z vnějšího zdroje. Jenže se zeleninou je problém, že tam nikdy není komplet 8, 9. Vždycky tam jsou 2, 3, 4. Takže musíme to kombinovat tak, aby tam byly všechny. A to nejde. Například taková bílkovina lizín se prakticky nevyskytuje. Taurin je další. Nevyskytuje se v rostlinné formě. Člověk to musí přijmout z nějakých živočišných zdrojů. Samozřejmě jsou lidi, kteří budou argumentovat, že si to vytvoříme v těle, ale není pravda. Lizíny, lizinu potřebujeme třinásobné množství proti, když uvážíme, že na jedné straně máme ty základní a na druhé straně ty postradatelné, tak ty jsou, dejme tomu, v poměru jedna ku jedný, ale mezi těma esenciálníma nebo nezbytnýma je toho lizínu potřeba třikrát tolik, než třeba metioninu nebo tryptofanu. Třikrát tolik. A to je problém, protože v rostlinné hmotě stravě se prakticky lizín nevyskytuje. Až na výjimky trochu ve fazolích, ale je velmi malé množství. Takže naprostá většina vegetariánů zákonitě nedostává dostatek lizínu. To je esenciální aminokyselina. V důsledku toho blednou, ztrácejí energii, to je typický projev vegetariánství. Blednou, ztrácejí energii a červenají jim oči. Mají velmi citlivý oči a kůži. To je důsledek nedostatku lizínu. Lizín se nedá vyrobit v těle. A je potřebujeme třinásobný množství proti ostatním esenciálním aminokyselinám. Vyskytuje se prakticky jenom v živočišné stravě. Hlavně vejce, maso, síry. To je zajímavé, že právě tato bílkovina je naprosto nezbytná třeba pro léčení různých herpesů. Bílkoviny má v těle mnoho funkcí. Jednou z nich je právě detoxifikace anebo imunita. Čili právě ten lizín je zodpovědný za imunitu. Největší, prostě malé množství živočišné bílkoviny, třeba 10 deka, třeba konkrétně vajíčko, obsahuje 38 gramů bílkoviny. Dvě vajíčka, tak, ne jedno. Jedno velké pštrosí je asi tak 38 a jedno dvě ty slepičí obsahují asi 38, což je asi o 50% víc než maso. Kdo umí trávit tu vajíčnou bílkovinu, tak nejlepší stravitelná forma je syrová nebo rošlehaná, rozhodně nevařená. Čili rošlehaná, vařená ve vodě, rošlehaná v tom případě je to velice dobře stravitelné. Tak třeba taková vaječná bílkovina se považuje za nejkvalitnější, pokud ji ovšem člověk stráví, pokud na to má enzym. Ale většina lidí enzym má, pokud ho nestratí tím, že se vajíčku úplně vyhýbá v důsledku toho, že se ho jich bojí. Jo. Člověk ztrácí tyto enzymy trávící, protože enzym potřebuje na trávení různé šťávy, potřebuje na trávení různých bílkovin. A zrovna právě tento lizín se vyskytuje hlavně v tom vajíčku a v tom mase. A kdo nedostává, ani nemusí člověk být jaksi vegetarián, takzvaný úplný, jako kterým se říká vegan, stačí, aby jedl aspoň to vajíčko nebo kousek sýra a už má lizín. Jo? Čili byl jenom vegetarián a nebyl vegan, protože vegani jsou na tom úplně nejhůř. Ty mají zásadní nedostatek lizínu. Každá bílkovina, kterých je, jak říkám, 22, má jistou roli. Některé detoxifikují, některé tvoří imunitu, některé vytvářejí zvláštní druh buněk, třeba v čočce, aby se nezakalovala. Hodně lidí, já jsem měl dojem, že se to rovna stalo mně, protože jsem se v té době taky vyhýbal bílkovinám živočišným a mám dojem, že právě toto zrovna třeba jedna aminokyselina způsobuje, že se, nebo umožňuje, že se čistí čočka. Aminokyseliny tvoří bílkovinu. Bílkovina je taková ta mazlavá hmota, která tvoří řetězce z různých aminokyselin, aby bylo jasný. A když nemáte určitou aminokyselinu, tak se to objeví na tkáních těla. Někdy na čočce, někdy na té žluté skvrně, někdy na kůži, někdy na očích. Každá zodpovídá za něco, každá má nějakou roli. Zpravidla třeba v současné době je úplná epidemie depresí, úzkostí, jakýchsi nervových poruch nebo psychických poruch. To je úplná epidemie, protože 50% lidí buď navštěvuje psychiatra, nebo je na ně zralé. A je zajímavé, že právě 3 aminokyseliny, nebo 3 nebo 4,
jsou vyskytující se hlavně v živočišné stravě, jsou zodpovědné za pocit blaha, pocit blahobytu. Konkrétně se jedná o tryptofan, metionin, což je další aminokyselina, a ta, myslím, že taurin. Taurin a tyrozin. Myslím, to jsou takový celkem neznámý, metionin je známý. Lidi, kteří jedí dostatek metionin, třeba ve formě vajec nebo tak, nebo ve formě banánu, tam se vyskytuje, tak nemývají problémy s depresí. Podobně sezamový semínko, různý slunečnice, dýňový semínko, všechny tyto aminokyseliny mají velmi výrazný efekt na takzvaný tvorbu neurotransmiteru, který vodí nervové zruchy. De facto tyto tři aminokyseliny, myslím, ten metionin, tryptofan a jofenylalanin, fenylalanin, jsou zodpovědní za nervový klid, za dostatek, za bezproblémový spánek a za klid v těle. Jakmile se nedostává těchto tří aminokyselin, tak se tělo stává velmi napjatý, neklidný. Objevují se deprese a nespavost. Objevuje se úzkost. Tyto tři aminokyseliny, tryptofan, metionin a fenylalanin, myslím, a to jsou ty esenciální, a z těch postradatelných je to, myslím, taurin a tyrozin, které jsou, to vlastně pět, jsou zodpovědný za nervový pocit nebo za nervové zdraví. Mm-hmm. Nedostatek těchto kyselin vytváří deprese a úzkost. Takže kdo jí má to smůlu, že třeba jí určitý druhy zeleniny, které to nemají, tyto tři aminokyseliny, třeba banány to mají. U banánů se tvrdí, kdo jí banány, nemá problém s depresema. Protože zrovna tyto tři aminokyseliny vyskytují se v banánech. Sice malé množství, ale jsou tam. Podobně je to sezamový semínko, podobně to je slunečnicový semínko, takže zrovna tyto tři tam vyskytují. Ale takový taurín a tyrozín, ty jsou, myslím, že výlučně jenom v těch živočišné stravě. A ty si taky tělo ale umí vytvořit. Když má třeba ten fenylalanin, jo, oni se ty aminokyseliny zpravidla jedna druhou nahrají. Jakmile je jedna esenciální, tak dokáže tělo vytvořit další tři další různé druhy. Jo. Různým takovým tím enzymatickým procesem z jedné aminokyseliny se tvoří další. A tak kdo má třeba dostatek fenylalanínu, tak se vytvoří další postradatelný kyselin jako taurin a tyrozin. To jsou takové chemické věci, to si člověk může přečíst v knížce, že tělo se vytváří v játrech pomocí enzymatických procesů, se vytváří ostatní aminokyseliny, které nemá. Přitom, aby vytvořilo tu jednu tkáňovou buňku, ať už třeba krevní, nebo svalovou, nebo kosterní, nebo třeba, nevím, z kůže, jo, takové věci. Vlastně těch buněk je hrozně moc druhů v těle a tělo potřebuje, jak si je tak dokonale udělaný, že si najde přesně to, co potřebuje z těch aminokyselin. Nemusí jich mít 22, ale musí mít přesně to, aby vznikla třeba epitelová buňka, jo, něco takového, kožní nebo svalová. Svalová právě potřebuje nejvíc těch, to je čistá svalovina, tam jich je 22, jo. Takže ta svalová buňka potřebuje. Zpravidla všichni kulturisti vědí, že když budou dát arginín, taurín a tyrozín a nevím, ornitín, takže tyto právě vytvářejí svalové buňky, vytvářejí dostatek energie v nich, umějí energii uvolnit. Všichni kulturisti si kupují bílkoviny zpravidla ze syrovátky nebo z vajíčka nebo se soji. Tady je ta velmi kvalitní, soja je velmi kvalitní. Se sojově, když jsem na to narazil, je to vůbec zvláštní, protože když si koupíme sojové boby a uvaříme, tak jsou nestravitelné. Soja se musí hodně dlouho vařit, musí se hodně zpracovat do těsta. Já jsem o tom četl hrozně moc negativního, že to je pro člověka nevhodná bílkovina. Že se musí upravovat dlouhodobým procesem, třeba výrobou toho sojového mléka, což je vlastně namáčení té soji. Mm-hmm. Japonci jsou v tom mistři, protože zavedli tofu a to sražené tofu je vlastně sražené sojové mléko. A to je právě dobře stravitelná bílkovina. Japonci teda vlastně, já nevím, ti, kteří nežijou na pobřeží, mají dostatek bílkoviny, protože v soji se vyskytuje všechno. Zrovna tak třeba v té kvině, všechny ty esenciální kyseliny. Kvinoa je málo známá, je to bolivijské semínko, málo lidí ví, že to je prakticky kompletní bílkovina, ale zase to někomu nechutná. Tak je to semínko. Není jich tam 23 jako v masě, ale jich tam těch 8-10,
co člověk potřebuje. Podobně v soji, tak jich tam není 23, že rostliny nemají nikdy. Semínka dalšího typu, jako třeba mandle, slunečnice, ty mají takových skoro všechno, ale nemají rozhodně 23 jako maso, jo, nebo vajíčko. Vajíčko, to je prostě základ pro živý organismus živočich, je právě těch 23 a to se nejlépe dostane z těch živočišných zdrojů. Tam je komplet. A nejenom těch 8, ale komplet 22. Tak je to třeba se sírama, s mlékem, s tvarohem, s vajíčkem, hlavně bílkem. V žloutku není skoro žádná bílkovina, ale malé množství tam je, ale hlavně bílek. A bílek je nejlépe stravitelný v syrové formě, takže kdo má slepice nenakažené, může jíst, jak to dělají zpěváci, může jíst bílek přímo syrový. A ten je nejlépe stravitelný. Jakmile ho uvaříme, už je to hůře stravitelný. Podobně to se všema bílkovinama. Bílkovina je nejlépe stravitelná v přírodní formě. Když se vaří třeba vařená zelenina, tak jistým způsobem třeba i zbavíme celulózy, ta celulóza rozpraská ty buňky, rozbije ty buňky, takže je ta bílkovina přípustná, ale problém je, že bílkovina vařená už je hůře stravitelná. Musíme tedy vždy, je známo třeba, že lovci tuleňů, lovci v severských zemích jedí syrové maso. To je známé třeba v severských zemích. Sušené nebo syrové, přímo syrové, protože prý je v tomto stavu daleko lépe stravitelný než vařený. Tak je to s každou bílkovinou. Vařené mléko je hůře stravitelný než syrové. Podobně sýr už je vysrážený, hůře stravitelný. Podobně vajíčko uvařené, hůře. Takže všecko v syrové formě a ta bílkovina je naprosto přístupná. Ale stejně ten požadavek člověka na denní požadavek na množství bílkoviny je malý. Když vážíme, dejme tomu 100 kg, tak takových minimálně 70 gramů bílkoviny potřebujeme. Říká se, uvádí se podle konstituce, že se pohyb, požadavek pohybuje od 50 gramů do 100. Průměrně tedy těch 70 na 100 kilového člověka, čili když mám třeba 60 kg, tak já potřebuji tak minimálně 30, nejméně 30 až 50, 40 gramů bílkoviny denně. Ale to je esenciální, ty ostatní se vytvoříme. V této formě se nepřekyselujeme. Prostě to tělo to potřebuje na obnovu tkání. Něco jiného je, když tělo roste, jako třeba děcko nebo těhotná žena nebo kojící matka, tak taky potřebuje dvojnásobné množství, tedy ne těch, já nevím, 1 gram nebo 0,5 gramu až 1 gram na kilo váhy, ale potřebuje třeba 2 gramy. Tak je to třeba ze sportovci, kteří mají vysoký výkon, nebo s kojícími matkami, nebo s dětmi, kteří potřebují nastavbu tkání, takže ten požadavek se během života mění. A tělo potřebuje různě, každý člověk je na tom trošku jinak, ale průměrně od toho na 100 kilového člověka, od těch 50 gramů. A to se v rostlinné formě dá sehnat, ale musí se to zkombinovat. A to znamená z několika zdrojů zeleniny, nejlépe teda soja, kvinoa, fazole, čočka. To by bylo asi tak k tomu požadavku. Bílkovina překyseluje, takže k tomu zelenina. Nutně. Kdybychom jedli jenom bílkovinu, tak se překyselíme a vytvoříme si artrózu, revmatismus, degenerativní cévní chorobu. Všechny ty problémy se svalovinou, kde se usazuje močová kyselina jako dna, všechny ty problémy jsou právě důsledku překyselení. To je hlavní zdroj vlastně nemocí. Tím, že se nevylučuje dostatek nebo přebytek metabolitů bílkoviny, a to je dusík, že ve formě močoviny, čpavku, ten silně tělo otravuje, že hlavně mozek. Takže to tělo musí tak nějak, jakmile má hodně bílkoviny, to zvládat, musí se hodně pít, musí se hodně stimulovat ledviny, tak aby se vylučovala ta močovina, jak se překyseluje člověka. Zanáší se a má problémy s kloubama, se svalem, reumatismem, s očima. Zanáší se mu cévy, takže se objevuje si ta cévní degenerace. Prostě celá řada chorob vzniká jenom právě v důsledku překyselení. Proto pozor na to při té konzumaci bílkoviny, protože nepřekyselování.